Takže dámy a pánové, já vítám na dnešním dalším Tavern Brawlu. Už se blížíme snad ke druhé desíce, už jich jako bylo fakticky hodně. A já jsem se dověděl to, co si pro nás Blizzardy přichystali tentokrát, takže jdeme na to. A uvidíme. Battle of Tolobarad, oh. Magical Grid is a rescue ping from Tolobarad. Play a minion and get a random spell of the same cost but for free. Oh, tak to je masakr. Takže zahrajete miniona, dostanete náhodný spell za stejnou manu, ale zdarma. Ha, OK. Co by tady mohlo být zajímavý? Random spell of the same cost but for free. Takže chcete hrát jakoby co nejvíc potvor. Za co nejrozumnější manu. No takže asi tempomák můžeme zkusit, ne? No jasně, protože to bude úplně neskutečný tempomák. Tempomák ale možná bez těch spelů, ty jo. No. To je úplně jako... To je úplně jako brutální. Takže vlastně proč tempomák? Možná, že bychom mohli postavit toho. Mechmága. No zkusíme to. No tady bude asi docela zábavně jako koukat se na některý jako hodně situační karty, ale proč ne? Já jdem do toho asi. To bude hrozná božárnost s tím mechmágem. Dobrý, tak jdeme složit mechmága. To jsem teda sám zvědavý, jak to půjde jako. Tak, Spivra, takže klasika. Nějaký lepry. Anojové a tak dále. Warper. A se tam klidně můžeme dát i ty mikromašiny, protože všechno, co stojí dva, tak tam dává karty, jako je třeba prostě Frostbolt a tak dále, takže to je strašně dobrý. A bez tím jsou asi moc zbytečně. No a ten krtel nahrát nepotřebujeme, protože nepotřebujeme spare party, takže prostě my potřebujeme... Prostě potřebujeme mechy tam hrát. No, asi to tak hodně takhle. River to je taky úplně šílený. Dáme tam i ty Mimiron Zetky, proč ne? To je taky úplně hodně v pohodě. A dáme tam třeba jednoho golema. No ale ty aparty si tam rád nebudem, protože tam nejsou spely, takže to je zbytečný a možná nějakou hroznou halus bychom tam mohli dát třeba. Tak je tam dát třeba Voltena. No já myslím, že boom, bude asi dost dobrý teďko. A ještě něco, něco hodně agresivního. Abusive Hill je super, jeden stačí bohatě. No, tak jdem do toho. To jsem teda zvědavý, co z tohohle toho vyleze. No jako, přemýšlím, co bych tady mohl jako potkat za potvory prostě. Protože tady toho bude tolik a tolik. Farior! To jsem fakt zadal, co z toho Let the games begin. Tak, tohle vypadá dobře. To si asi možná i necháme, akorát toho Reavera nechci a... Toho je toho asi taky ne. Moc drahé, 1, 2, 3. Tak já mám to. Nádherný. Ah, hello there. Takže. Oh. Jo, tak mě nenapadlo, že to jakoby není class dependent, takže tohle to je prostě otevřený pro všechny klasy. Tak bez těla vraty neuvěřit, tak je dobrá karta. No ty bláho. A
ale jako, je ti jasný, že hrajeme Tavern Brawl? Jsem možná tady kolega splet ten. Freezing trepa. Já hraju kouká Hunter Mech Mage. Ježiš, ten Blessing. Tak to je zatím jako fakt velmi dobrý. Jsem si tam možná mohl dát třeba asi Antonidase, protože... protože ten tady bude úplně neúžitý, tak dobrý. Tak co Xardasi? Ještě něco? Tak jdeme rozjet. Takže začneme asi tím Blessingem. Něco tam málo položíme. Ještě dobré hlavy. O, ta Memiro to byla úžasná. Prosím hlavně, jak to funguje. Ok, tak tomu dobře přišlo zrovna. No tak po jednu zrušíme. A tady to budeme zabíjet prostě nějak potom. Tam je to skoro jako asi úplně jedno, tak vůbec vražený minimálně dvě kola. Ale vytradovat to asi můžeme. Tak a tady je Waker, tyjo, tak ten bude taky neuvěřitelný. Takže ty. Aha. Aha. Ne, to hrát nemůžu. Ancestor Skull bude hodně vtipný zase s tím Vakerem. To je tam jediný co, jako, co bude vtipný, tak je co z toho jako reálně padá, protože... Oh my god. Jako zbraně jsou tady sice jakoby rozumný, a jo, má to nikam. Ale zase tak moc to nedělají. Dobrá. Takže když takovou dáme tu memoranku, tak tam je umře. Takže můžeme se začít klidně tím Blast Magem. Tak to je ale fakt brutální. Já teda zautočím. Sabotáž. Tak koukám, že je brutální úplně všechno. Dostal jsem Running Blade, OK. Tak položíme ještě Mirror. Ty vole. Tak tohle je jako fakt minimálně hodně zábavný, bro, když koukám na ty karty, co z toho opadají. To jednou bylo. Jasně. To bude mega virm. No tak nebude to mega virm. Mohl to být mega virm. No. A teďka už je to otázka, já se mu chci chci, aby mi vyskočila z ruky ta nějaká ta podpora teďko. Takže co s tím uděláme? Dáme Sky Golema, dáme Sky Golema. No, to si nechám. Jako nemusím říct, že mě to dokázal zabít, jako. Asi tam ta možnost je, ale... velmi malá. 9 karet mám. No, to půjde. Jsem tam mohl položit ten drill, aby to zabilo toho boom, ale to nevadí. Dobře. A teď jdeme to akorát počítat, zase máme ten letal. Takže tohle to je. 5, 7, 12, 13. A potřebuji trefit z
za 3 face. Jako šance tam určitě je prostě. A docela veliká, takže dáme toho Vakera. Dobře. To jsem taky úplně nečekal ten hex. Tak jdem do toho, začneme asi klidně tím hexem. Tak, ideální bomba. Takže. Friendly Beast, výborně, to mi nenapadlo. To byla drobná chyba. Tak to vychází. Nevadí. Sice to není beast, ale je to pořádný zvíře, ten Revenger, to je dobrý. Pohoda. No, takže ten Depomage vypadá, že na tohle ten Tavern Brawl úplně jak dělaný, takže tam asi není co řešit. Já jsem si možná ještě vymyslet něco jiného, bychom mohli vymyslet nějaký jiný typ balíku. Ale on ten mage je tady fakt strašně dobrý, protože všechno, co tam je, tak to je prostě strašlivě efektivní. No. To je prostě balík o agresi, no. Tady je možný třeba ještě dobrý, Hunter bude dobrý. Mák bude taky dobrý. To jsme taky hráli. No, dáme to Huntera, zkusíme to. Zkusíme takovýho prostě čistě face hunt. Že to taky nemusí úplně face. No. Ale kde tady brají? Uděláme mech šamana, bude sranda. Dáme tam lípry. Mech šamana jsme už taky dlouho nehráli. Teda mech šamana, jak jsem řekl mech šamana, mech Huntera jsem tím myslel samozřejmě, že jo. Mech šamana. Tak jdem. Jeden mechano, jeden je ty. Akorát možná ty byste vypadli, tak si lepší ty kalkvorkové, taky stabilnější. Dáme tam tu Mimiranku pro srandu a zkusíme ještě tam dát jednou toho golema. Dáme tam ještě... toho Booma jednou. Dám akorát třeba sržanta, to tady úplně nech nejde, to nevadí. A dáme tam třeba ještě prostě nějakou hroznou rakovinu, třeba Zuku, ne, ale tím zase my ztrácíme drop. My tam chceme hrát prostě samý. My tam chceme hrát samý potvory, protože každá z nich je prostě plná plus jedna. Takže tam dáme ještě ty eleky a to je asi všechno. Highmany prý jsou jako asi hodně v pohodě. No, tak to uděláme takhle. Trošku to ještě vyrovnáme a ještě bychom tam dát nějakou legraci, třeba tohle. Nechci si, jestli je to úplně legrační karta, tak je tam dobrá prostě, no. Protože to je prostě strašně rychlý. A možná vyndáme jednoho Clockworka. No jasně, takhle. Tak jo. Jdeme to rozjet. Tak co bude? Dáš mi nějakého soupeře. Dáš mi soupeře?
Tak počkej, tak jo. Ta šeprej asi ne. Ok, tak to restartujeme, zkusíme to ještě jednou. Koukám, že Blizzardi mají zase přetěžení servery kvůli tomu, že všichni chtějí hrát brawl. Najednou. Busy night, but there's always room for another. Druhý pokus. Hello, brother. Odryblok se na tě moc krát děkuji za sub. Vítej v klubu zabijáku. A poprosím, máte nějaký pořádný záznam hype tady. Pro Ploxeho. Koukám, že Plox nám to tak brutálně subnul, až nám to spadlo. Takže vám koukám na se dneska smůlu. No jak jste dá se dělat. Tak jo. Tak já moc krát teda děkuji všem, kteří se podělali na ten záznam z toho Tavern Brawlu. Doporučil bych vám zkusit tam prostě nějaký agro a zároveň má to už jenom pár dní, takže běžte si ho zkusit zahrát, dokud můžete. A pokud třeba náhodou nehrajete ještě pořád Hearthstone, tak se přidejte k nám. V taverně je vždycky místo pro dalšího hráče. Díky moc. Cut.